Zdar, tady Staroida, konečně to mám zase další video. Už jsem se na něj fakt hodně těšil, protože od akce Kazma jsem chtěl natočit nějaký další hnedka, furt se to nedařilo, na Facebooku o tom mám nějaký info, a teď jsem se konečně k tomu dostal. V tomhletom videu se chci vrátit teda k tomu videu ohledně Kazmy a Prostřeno, nějakou reflexi na to udělat, a zároveň tohle video chci věnovat vlastně svým odběratelům, který jsem teďka trošku nějaký nabral, ale už mám nějaký z dřívější doby. Takže nejdřív k vám, k těm mým odběratelům. Jo, teď jich je něco přes 50, takže díky za to. Já mám vlastně 3 skupiny odběratelů na tomhle kanále. Jo, je to samozřejmě malý počet, jo, nejsem žádný obří youtuber, ale i za tohle jsem rád. Mám 3 skupiny. První ta vznikla, když jsem uploadoval video ohledně makrobiotiky, tak to jsem nabral nějakých ke 30 odběratelům, lidi, kteří to zaujalo, mysleli si, že tam budu dávat něco dalšího, to se bohužel nestalo. A pokud někdo z vás týhle skupinky na tohle teďka kouká, tak zaručuju, že budu točit něco i k té makrobiotice, ale jak je vidět teďka z toho kanálu, tak ten záběr témat je širší. Pak mám druhou skupinku, která začala růst pomalu, když jsem začal točit na politické témata, a do té skupiny počítám i lidi, kteří sem přišli díky Stigurovi, Pavlovi Novákovi, který mě hypnul, a pár lidí se na mě podívalo a zůstalo tady. Takže i vás tady vítám a pokusím se vás tady udržet a snad to pro vás bude zajímavý. No a třetí skupina je, která vznikla díky akce Kazma, jo? Což byl jeden z důvodů, proč jsem to video natáčel. Takže to jsou ty lidi, kterým se líbilo asi tohle video, plus co pak naše dalšího, a jsou zvědaví, co vyplodím dál. Takže první téma teďka proberu, to je to, co jsem nazval akce Kazma. Jo, to moje video, který na Kazmu má Prostřeno, který už má teďka v tuhle chvíli přes 8000 zhlédnutí, a je to fakt super. Já jsem tohle video točil ze dvou důvodů, nebo vlastně jednoho. Ten důvod je ten, že důvod, proč jsem točil to video na Kazmu a Prostřeno, je ten, že chci nějakým způsobem rozjet tenhle kanál. A dělám to tak, že točím videa, který budou mít nějaký hype, trošku budou ne úplně virální. Jo. Proto jsem točil i nějaký ty politický témata, protože ta věc se mě zajímá. A zároveň jsem věděl, že to bude najdutelný i přes nějaké vyhledávání klíčových slova. Jo, proto jsem natočil video, který má v titulku Kazma a Prostřeno. Inspiroval mě k tomu Pavel Novák, respektive celá ta aféra, jo. Věděl, jakmile to jsem se o tom dozvěděl, tak jsem věděl, že to bude nějakou chvíli žít, protože Karela Prostřeno to na YouTube frčilo dost hodně, každý druhý na to točil nějaký video. Pavel Novák ten na to natočil video hned ten den a říkal jsem si, tyhle, ten to dobře stih, protože teď to budou všichni hledat a najdou tohle jeho video, protože žádný další jiný nebylo. Já jsem si říkal, že bych na to natočil nějaký video, ale nevěděl jsem, jakoby, jaký téma. No ale, jak jsem zmínil v tom videu předtím, měl jsem nad tím nějaký pochybnosti a říkal jsem si, že to teda natočím. Měl jsem jen trošičku nějaký připravený scénář, pár bodíků, a pak jsem to v tom autě rozjel a vypadlo z toho, co to bylo. To, co jsem v tom videu říkal, tak to jsou opravdu věci, které jsem si v té době myslel, i když teď si myslím třeba trochu něco jiného. Takže to si určitě zatím stojím, jak to bylo v té době. A zároveň přesně byl zatím záměr ten, abych udělal nějaký takový hype. Je to taková Pstruhova škola, který přesně to takhle s tím způsobem doporučoval, jo. Točit nějaký kontroverzní content a zároveň ho všude vlastně spamovat a propagovat se tím, jo. Takže to já, co jsem já dělal potom natočení toho videa, že jsem prostě dával komentáře i k jiným videím, šel jsem na jiný kanály, kde byl tohle téma probíraný, a dával jsem tam nějaký svůj názor a jsem zmínil, že na to mám taky video. Takže takhle jsem obešel pár těch kanálů, větších i menších, i u starého Votra jsem něco hodil, což mohlo třeba zapadnout, ale taky každý tenhle ten zdroj určitě přitáhne nějakou pozornost. No a pak se stalo tím, že i to moje video bylo vlastně jedno z prvních, bylo druhý, třetí asi, a dost dlouho nikdo se natočil, teď už těch videí je kopec. Takže jsem chytl ještě taky tuhle tu vlnu, no a začala mě chodit ta sledovanost a lidi na to začali koukat. A přesně to udělalo to, co jsem chtěl, mám tam sice kopec dislikeů, co jsem mohl očekávat, a očekával jsem to. Ale zároveň mě přibyli nějaký odběratelé, kteří viděli skrz to trochu, podívali se třeba na jiný videa a zajímá je, co budu točit dál. Takže to byl ten účel a ten svůj účel to splnilo a to video, že je doteď, a je to super. Chci udělat nějakou trochu reflexi na to video, jakoby objektivně čistě, protože jsem tam tvrdil nějaký věci a jak se postupně doplňovaly informace, byly nějaký rozhovory s Kazmou a s režisérem tý One Man Show na streamu, a co lidi psali prostě do komentářů, tak se mi poupravilo pár mínění a k tomu bych se chtěl vrátit. To videu na Kazmu jsem měl 4 hlavní témata, takový 4 hlavní argumenty, kolem kterých se to točilo, a k těm se chci teďka vrátit.
To první bylo, že tam byl ten Pavel navíc, že se mi podařilo ho dostat do té soutěže. Druhá věc bylo ten účel celý té Kazmi show, proč to bylo natočený, kde jsem spekuloval nad tím, jestli to bylo jen kvůli tomu Tourettově syndromu nebo kvůli nějakým views a tak. Třetí věc byla ta manipulace té primy a manipulace té soutěže a těch účastníků. Že to bylo jakoby trochu předmětem toho videa, že tam ten štáb manipuluje s těma účastníkama. A čtvrtá věc je byla vlastně role té primy, jestli o tom prima věděla a nevěděla, to byl jakoby ten vrchol toho. Z těchto čtyř argumentů mě vlastně byl vyvrácený, já už si myslím něco jiného o tom prvním, o tom Pavlovi. Vlastně i v těch komentářích, i v těch rozhovorech dalších bylo jasně řečený a dost uvěřitelně, že prostě ta prima už má nouzi o ty soutěžící a proto bere skoro každý, kdo se přihlásí. A zároveň druhá věc byla, že to se zmínil ten Kazma i ten režisér, že toho druhého člověka tam nepotřeboval nutně, že to prostě zkusili, že už byli v takové jakoby fázi už přehnaného jakoby režimu, že už si mysleli, že to je halus jako takový, takže zkusili tam dát ještě někoho dalšího a to se jim vlastně nakonec podařilo. Takže tohle bych jako bral zpátky a byl to zároveň ten hlavní argument, proč jsem si myslel, že do toho byla ta prima, že o tom jakoby měla vědět. Další věc, byly tam další teda ty tři věci, ten účel toho, proč to bylo natočený. Já jsem trochu marginalizoval ten účel toho osvěty o tom Tourettově syndromu a zdůrazňoval to views a ty prachy zatím si stojím teď, jo. To, že to točili na ten Tourettův syndrom, jakoby tomu věřím, to proč ne, jo. A mají toho kolegu, který opravdu jakoby tím trpí, takže jakoby super. Ale stejně v těch rozhovorech bylo jasný, že točili, že když hledali téma pro tohle One Man Show, tak chtěli nabourat prostě nějakou reality show. Buď výměnu manželek zkoumali, anebo tohleto. To byl ten první účel a to, že tam pak jakoby dali někoho, kdo má ten Tourettův syndrom, to byl jakoby ten účel, jak, nebo ten prostředek, jak tam fakt dostat toho svýho člověka. Takže jakoby ten účel, to, že to je o tom Tourettově syndromu, je fakt podružný. Víc to bylo zatím udělat fakt nějakou kontroverzní, ale prostě dobrou one man show, která přiláká prostě miliony views, jako se jim podařilo za jeden den a vydělat na tom nějaký ten šušeň. A třetí věc byla ta manipulace s těma účastníkama v té soutěži, to mi taky nikdo nevyvracel, takže to si myslím doteď, že zase tak hrozný to v tom videu nebylo. Možná to jako manipulují s tím určitě, ale kdo ví jak, jo. To jsme se z toho videa nedozvěděli. A čtvrtá věc je ta samotná role primy, jestli o tom věděla nebo ne. Já jsem argumentoval hlavně tím Pavlem, toho tam nemuseli protlačit přes tu primu, takže ta prima o tom vědět nemusela. Ale jakoby to, že o tom ta prima nevěděla, to stejně vyvrácený doteď jakoby není. Ono to je celku jedno, ale to v tom to nějakým způsobem popřený nebylo. Takže tohle jsou ty čtyři hlavní témata, kde jediná věc nebyla vyvrácená, ale stejně to samotný video nachytalo tolik prostě dislikeů a tolik jakoby komentářů, jakoby kde bylo jakoby, že melu blbosti a tak. Že to je fakt jako zajímavý, jakoby jestli ty negativní komentáře a ty dislikey byly kvůli tomu, že to video je mizerně kvalitní, asi nějaký taky. Jo, k tomu tam, to ještě zmíním ve zpětné vazbě, ale pak i nějaký pak tam byly nějaký, který prostě třeba vadilo, že házím špínu na toho Kazmu, jo, že to jsou nějaký jeho fanouškové prostě zarytý, který prostě nedají na ní to pustit, ani to video moje nedokoukali dokonce, asi kde i třeba zmiňuji, že ta samotná One Man Show byla dobrá, tak. Jo, že to schytalo prostě takovýhle negativní ohlas, jako ne, že by mě to vadilo, protože dislike, like, to je jedno, důležitý jsou views samozřejmě. A já jsem chtěl vlastně skrz to přitáhnout zase těch pár lidí, kteří to nějakým způsobem zaujme a podívají se na zbytek kanálu. Tam si ještě ta hukačka? No, možná jo. Ale prostě zajímavý, že to mělo takovouhle negativní odezvu. Takže to je k té akci Kazma. Já si z toho z celé této akce beru nějakou tu zpětnou vazbu, nějakou reflexi k sobě, takhle to chci dělat i dál. Budu přemýšlet nad tím, co dělám, jak to dělám a jak to vylepšovat. Ta první zpětná vazba, to je ohledně těch... Říkám tady provoz, jak smíně. Ta první je o těch, jakoby zpětná vazba o těch zaslepených fanoušcích, já už jsem to zmiňoval. Jo, že, nebo to je i u videa na Kainka, jo, že je prostě spousta lidí, který jsou nějakým způsobem fakt takový fanatický, že ať už jim člověk prezentuje prostě jakkoliv ten názor, třeba objektivně, tak stejně budou zaslepeně hájit tu svoji pravdu a hned tam hodí ten dislike a tak. Jo, ale to už jsem zmínil. Druhá důležitá věc, kterou si beru jakoby k srdci, je to natáčení za jízdy. Jo, měl jsem tam nějaký výtky, že natáčím za jízdy a že prostě by mě měli sebrat řidičák, že někoho zabiju a tak. Jo, to jsou prostě kraviny.
Ale i tak nechci tolik točit za jízdy, chci víc točit takhle klidně v autě, ale abych stál. Ten důvod není jakoby ta bezpečnost, ale důvod je ten, že když jedu tím autem, tak prostě ten zvuk je horší, protože prostě slyšet to auto. Jo, kdybych měl, nevím, lepší mikrofon a diesel nebo elektrický auto, tak by to bylo asi super, jo, ale s tím autem, co mám, tak to prostě je v tom slyšet a už víc lidí mi řeklo, že to je blbě slyšet a na tom mi fakt hodně záleží. Když už používám tak mizernou techniku, jako je prostě mobil s přídavným mikrofonem, tak aby aspoň to bylo nějakým způsobem poslouchatelný. Druhá věc je ta bezpečnost, že když prostě řídím auto, natáčím a koukám do kamery, že prostě se zabiju, někoho zabiju a tak, tak to je prostě kravina. To, že do té kamery občas kouknu, to beru, ale já teď jsem, když jsem jel prostě tím autem, tak jsem přímo se pozoroval, jak jako mic koukám na řízení a zase, no jako samozřejmě koukám, ale kouknu do zpětného zrcátka, kouknu se doleva z okýnka, doprava z okýnka, jo, něco mě jako zaujme, protože prostě jedu po rovný silnici, před mnou jede auto a asi to považuji nějak podvědomě za bezpečnou situaci, tak prostě mrknu někam jinam, takže to občas, když mrknu někde do kamery, na silnici, kterou dobře znám a vím přesně, jak to tam vypadá, jak moc tam jezdí aut, tak si to považuji za bezpečný. To, že se může stát cokoliv nečekaného, to se může stát v jakoukoliv chvíli. Jo. To prostě je spíš člověku předurčený, než to, aby to sám takhle jakoby způsobil. Takže vy lidi, co mě nadáváte za to, že natáčím při řízení, tak si trhněte nohou, protože to prostě od té bezpečnosti není. Jo. Ale nebudu tolik natáček za jízdy, skoro vůbec, budu točit takhle. Takže vlastně účel splněn. Třetí věc, kterou si z toho beru, je to, že chci víc dát najevo to, že opravdu chci dělat tu propagaci a chci se stát nějakým youtuberem, někým, kdo jakoby má nějakou větší sledovanost. To je ten pokus, do kterého jdu. Baví mě to teď hodně, chci do toho jít, chci to takhle prodat, jo? To znamená opravdu tu propagaci udělat dobře. Já jak sleduju ten YouTube a vím, jak to dělají jiní lidi a i skrz ty mý zájmy, tak tuším, jakým způsobem to udělat, jo. Proto třeba, co chci udělat, je, že si chci už nějak udělat nějakou grafiku kanálu, teď tam mám nějakou jakoby líbivou fotečku svoji, chci mít nějakou jakoby znělku a chci to nějak jakoby dobře dělat, aby ty videa prostě vypadaly dobře, ať už mám 50 odběratelů nebo prostě tisíce, jo. Takže za tímhle si fakt stojím a to chci udělat a i kvůli těm lidem, kteří mě teďka sledujou, aby fakt měli pocit, nebo vy, abyste měli pocit, že to za to stojí, že má cenu jakoby třeba každý den kouknout, jestli už jsem dal nový video, chci dávat každý den, nebo co nejčastěji to půjde. A tímhle tím způsobem. Takže tohle celý, ta akce Kazma, která se mi vlastně nějakým způsobem podařila, tak mě mnohem víc jako motivovala k tomu, abych do toho šel, co nejvíc to půjde. Takže to by bylo téměř všechno. Ten závěr celkově z toho je, že budu dál dělat videa typu akce Kazma, protože potřebuju nějak prorazit, nechci se vtírat nějakým dalším youtuberům tolik. Sorry Pavle, Nováku. Takže takovýhle věci, takový bulárnějšího charakteru budu točit, ale chci zároveň točit i téma takový ty hluboký dospělý, jak jsem už dřív naznačil, je to vidět v informacích o mém kanále, čemu se jakoby věnuju. Mám pocit, že tohle na YouTube chybí, jsou starý lidi, co točí, ale prostě všichni mám pocit, že se časem jakoby moc podřídili tomu jakoby trendu, tomu té komerčnosti, tomu, aby prostě to video mělo nějaký dosah, aby se ho lidi sdíleli. Že se točí takový povrchní témata, jo. To, co chci dělat já, to, co mě zajímá, to tam tolik často nevídám, jo. Proto mě tolik hodně baví Pstruh, který je sice mladý a ten jeho styl je taky takovej jakoby komerční, ale v tom třeba ve svých askách a v těchto těch věcích je hodně takový upřímný, otevřený a dostává se k tématům, který prostě nejsou zas tak líbivý, ale jsou o to zajímavější, protože jsou takový hluboký. Takže tyhle ty hluboký témata já chci točit taky. Takže tím tohle video ukončím, mějte se fajn, tohle sdílet asi úplně nemusíte, to asi nikomu moc zajímat nebude, ale určitě dejte like nebo dislike, jak se vám to líbilo a určitě čekujte můj kanál častěji, protože chci ty videa dávat často a určitě budou na zajímavý témata. Mrkněte se i na moji facebookovou stránku, tam dávám taky nějaký příspěvky, co se týkají těch videí, třeba teď jsem tam dával, proč furt se mi nedaří natočit video z nějakých jakoby důvodů různých a tak. Takže to určitě bude taky zajímavý. Takže to už je opravdu všechno. Mějte se a čau.